Zdravím všechny šílence a nadšence Minecraftu. Je tady Johnny Moss opět s dalším dílem z našeho singlu. A dneska já tam až tam doskáču. Se budeme podívat ještě do té naší třídí. Co to plácám, ty ve. Do toho našeho marketu z Vesničany. Tak. Ono je čtvrt na tři ráno, tak asi jsem to neměl zapínat, ale nic, dobře. Takže tady je naše vesnička, vám ukážu, co se tady dělo za kamerou. Dneska už se přímo tomuhle věnovat nebudeme, i když budeme dělat věc, která s tím vlastně souvisí. Dobrý, nic se tady nespavnulo, takže osvětlení asi funguje, super. Já jsem tady obchodoval za kamerou hodně a tady si prohlídneme v Enderchestě, že mám už vlastně 46 staků, což je teda vlastně 46 bloků, což prostě hodně staků. No, teď jsem si to všechno rozsnout jedno a to potom to vlastně hodně staků emeraldů, protože tady mám nějaké suroviny na obchodování a já jsem právě řešil za kamerou problém, jak jsem jakoby co nejrychleji nebo co nejlíp dostat prostě ty věci na obchodování z těch farem mých, aniž bych prostě musel běhat sem a tam jako trotl, a vymyslel jsem toto. Je to vlastně, jo, tady nic nejzrovna, je to vlastně, prokopal jsem kolejiště z mé moptrapky až sem, to vede. Až sem, kde mám tady automatický vykládací systém, já vám to ukážu, jak je to zapojený, je to velice jednoduchý, tady je to někde znegovaný, moment, jo. Je to velice jednoduchý, já o tam teď pošlu ten minecart s truhlou, který naplním tím lootem, s kterým chci obchodovat, ono to sem dojede, jo, tady tam musím dát ten blok. Ono to sem dojede a jakmile, počkat, jo, tak, ono to takhle je aktivní, takže ono, když jsem ten, ta truhla prostě v tom minecartu dojede, tak by hned odjela, ale jelikož bude plná a hned začne sát ty itemy, ten hopper, tady do té bedny zatím, ještě to tady nemám nějak nadizajnovaný, tak se to vypne a on přes tenhle obvod se ta kolej vypne. Takže sem přijede a už to dál nepojede. A až to tu bednu vyprázdní do posledního itemu, tak se to zase zneguje a ten vozejk se automaticky pošle zpátky. Takhle bych to asi nazval, to je takhle jednoduše. Tak a my se teďka půjdeme podívat tam, kde to mám, kam až to dojede. Noc. Jo, a ještě jednu věc. Rozbilo se mi tady, mám takové jeden množení těch vesničanů, protože jsem to asi já neúmyslně rozbil tím, že vlastně zhruba, když se vemete dole, je ten, vlastně můžu tady, oni vlastně tady jsou dole ti vesničané a ta množina je zhruba někde tady v těch místech takhle někde. A jo, slyšíte ty dveře? Já jsem to teď musel na chvilku stopnout, protože mi jsem nějak mutoval, kdyby mi bylo 14,5. Nic, slyšíte ty dveře, tak tam je právě ten vesničan pod tím polem a ono asi, jak jsem sem dal vlastně tyhle ty vesničany v těsné blízkosti, tak jsem si pravděpodobně rozbil nějak ten mechanismus toho množení a oni se mi teď nemnoží, což je docela blbý. Jo, oni tady se sice zhlukujou pořád, jo, ono tady je to pole, tam je ten vesničan, no a těsně tady pod tím, vlastně tady jsou někde ty vesničani dole, takhle až. Ale nemnoží se už, takže já jsem si to pravděpodobně tím, jak jsem je dal dolů, ještě pod tohohle vesničana s těma dveřma, tak jsem si to rozbil, což je blbý, takže to budu muset vymyslet nějak jinak, nebo to dát někam dál.
Jestli to bude fungovat, nevím, protože oni tady takhle pobíhají, čumějí na sebe, jako lísají se, ale nic prostě, takže já asi posunu mikrofon, tak. Takže jsem si to rozbil, no, bohužel, nevím, uvidíme, tak, a ano, tady jsem krapet právě předělal tu dráhu, ono, tohle to vede právě tam dolů, jak jsem vám ukazoval. Použil jsem k tomuto kole ještě, co už jsem tady měl z té množírny vesničanů, protože tu jakoby nepotřebuju, když budu mít tu množírnu tady, i když teď nefunguje, ale nějak to zkusím spravit. Takže jsem použil vlastně toto kole ještě, akorát jsem tady udělal vývod do té mé mob trapky, čili až tam doběhnem. Běž. Jo. Tohle to vede tam do té naší budky, jak tam mám vedle mobtrapky, jak tam vlastně je ten výstup z té léčebny, těch zombíků na vesničany, tak to jsem tady odkop, zatím to tady řešit nebudu. A tady jsem to akorát takhle jednoduše prokopnul. Tut jsem do mobtrapky. Tady do mobtrapky a tady právě to funguje tak, že já klidně já tomu klidně budu věřit, dám tady svůj krumpáč a pošlu ho ven. Vlastně ono je to až tam v té kopuli, že jo, jak je ten beacon, jak vidíte, tak tam se to vyloží. Samozřejmě musíte mít ty čanky načtený, ale já to mám na far, což určitě to tam načtený bude, takže to fungovat bude. Tak a my dneska právě budeme dělat, protože já tady tudy chci posílat veškerý ten loot, ono je to jasný, protože my tady máme hodně string, no už hodně, já jsem ho říkal, hodně jsem obchodoval, máme tady ten rotten flash a právě tady venku mám tu farmu na brambory, akorát je to takhle trošku z ruky, takže já to chci svíst vlastně odsud do té mobtrapky. Já fakt nějak mutuju dneska, co to je, tyjo. Sakra. Tak, já to chci tady snést do té mobtrapky. Sem. A někam sem, abych ty brambory měl po ruce, abych je mohl jenom sem prostě přehodit tady do té truhly. Jo. Truhla už je tady, ale v té 1.8 se to trošku buguje, takže... Takže... Ale ono se to vždycky po čase vrátí, to je jenom takhle, abych jenom musel čekat, než se to srovná ten. Jo, on je tady jako správně. Samozřejmě prázdný, protože ten krumpáč mám tam v truhle. Tam se pak budeme podívat. Doufám, že tam je. Tak a já právě to budu muset udělat, že jo, jak jsem říkal, z té bramborové farmy. Naštěstí je vedle, tak někam sem. Možná bych typoval, jo, nemám ten krumpáč, jo, mám ty silk, takže nevím. Bych to svedl někam sem, možná do truhly, dejme tomu, že by tady byla, ne, že by tady byla truhla. Hop. 4, nevadí, že by prostě tady hnedka vedla truhla. No i když možná, nevím, jestli to bude tady, no nicméně. To je přesně tady, tak, nicméně já se půjdu vyspat, aby jsme měli na to světlo. Hop, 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 tak se vyspíme tady v té chatrči. Jinak tady ta wheat farmička funguje dobře, sice to pole je docela malý, třeba jak mám jak mám vedle tu na brambory, tak to je větší. Ale já pár staků už, já jsem to tady všechno z toho udělal staky, takže s tím se totiž taky obchoduje, taky tam mám vesničana navíc, takže jsem si to takhle chtěl svést, co, abych měl prostě nejmíň, abych fakt nemusel běhat sem a tam prostě 10x, takže my si to uděláme takhle, počkat, já mám, co je, tady nějaký bordel, to nic, to neřešíme, já se tady musím mrknout, jo, dobře, já to tady odbourám teda na chvíli, aha. Jo, tady je ten krafťák, jsem úplně dopryč. OK, tak a my, tamhle odsaď, sem, OK, jo, tady to půjde taky dopryč, já to teďka nebudu, já vím, že...
Tady mám ten X-ray takovej, ten 1.8. Tak, tohle zbouráme, to teďka nechcem tady. Já nemám žádný bloky pořádný, že? Super. OK. No, tady mám nějaký, mám tady hlínu, super, dobrý, čekaj, to nechci. Taky. Hop. Je, tak. A my si tady dneska možná, teda nevím, jestli to bude nutný, možná jo, uděláme takovou jednu, vychytřuje tady to, jo, kolej. Takovou vychytávečku, s kterou přišel Dokema JL a je to, vlastně potichej dropper výtah, který vydá jenom jeden tik a netiká vám to prostě furt jak trotl. Tak, že to nedělá bordel prostě, ale to ono to možná ani nebude nutný, protože no i když možná. Tak, a my si teď musíme udělat jednu věc, tady ty, jo, já mám zase u sebe prostě milion věcí, moment, já si tady udělám trošku místa. Tohle teď taky nechci, to si budu pamatovat, že to tam je, protože tady mám kvarc, tohle si nechám. Tak, že já chci přemístit tyhle ty brambory sem zatím. Hop. Ještě jednu, tak tohle zbouráme teď, ono se to bude držet v těm. V těch hoprech, tak a já bych to chtěl udělat samozřejmě jakoby pod tím, abych mohl takhle navíc ty hopry, ale to se mi nechce, protože to podle mě to je zbytečný až jako takto, tak. Takže já to tady. Jo. Jasně, já to tady takhle probourám. Tyhle, co tady děláte, kucí? Tak, já to tady probourám. Počkej. Jo, jasně. Já to tady. Děláme to hlubší. Ježiš, tady něco je. No tím líp, aspoň nebudu muset moc kopat. Ha, super, jeskyně nebo co. Tak, dáme to takhle dolů. Tak, já teď nevím jak moc. Jo, počkej. Ještě to uděláme tak. A ještě tady dolů. Já myslím, že takhle by to mohlo stačit. Tak. A teďka je možnost, že buď to udělat po kolejích, anebo ten kousíček na tu druhou stranu de facto jenom udělat hoprama. Ono to, no i když. Já bych to možná, já vím, že to bude víc hoprů, to bude hodně hoprů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 1, 5, 6, 18, 20, tak 30 hoprů, aspoň by oko, ale mělo by to stačit. A teď nevím, co bude jednodušší. Čekat, na které jsme úrovni, tady dole. Moment, čekaj. Jo. Moment, já to musím udělat takto. Takhle. Hop, tak. Tady jsme na úrovni 60, což znamená, že tady by to, když já tu bednu vlastně budu moc mít úplně nahoře, teď mi to tak došlo. Tak, ta bedna bude tady, OK, bude u zdi. Takže my se prokopeme akorát na úroveň 60. Jo, tady je zrovna toto, ale to bude zakrytý, takže to nevadí. 60, OK, tak a já se teďka budu chtít dostat nevím kam, protože nevím kde jsem teď. Tak.
Jo, vlastně já se můžu dostat vlastně až, já to můžu víc tady pod tím. A taky vlastně bych tam mohl napojit, to je, no. Čekat, to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak takových 10. Dejme tomu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teď už bychom měli být pod tou farmou. Čili takhle bych se měl... Čili bych se měl teoreticky... Jo, tamhle, aha. Počkej, to můžeme udělat ještě, ne? Když má je to jedno. Tak to vezmeme tady tudy třeba. Tak, jsme tady. Ha, dobrý. Jsme tu. Jo, jako osvětlený to tady snad je dostatečně, doufejme. Tak. Dejme tomu. No. Já teď akorát vedu samozřejmě, je už Maria. Tak a já teďka... Teďka svedu, ty, kde to jsem, jo tady. Ty hopry bych měl, jo. Teďka tady budou dispenzery, který ty vole nemám u sebe. Jo, mám, dobrý, teda dropry. A ty budou směřovat nahoru, to je úplně jasný. A já tam musím dát sem, protože tam je ta lampa. OK, to vůbec ale nevadí. Vůbec nevadí, hop, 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 hop. A tady bude bedna. nebo respektive dvojbedna, kam se ten loot bude. Uhní. Kam ten loot půjde, kam ty brambory hlavně půjdou. Já možná na to napojím i ten víc, to by nebylo špatně, by se mi to tady hromadilo. Jo, počkej, jo, tady bude zeď, dobrý. Tady prokopu samozřejmě. Hop, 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 hop. Tak, a my tady uděláme kolik to je, 1, 2, 3, 4. A mi tak napadá, teď nevím, jestli to bude pořádně tady fungovat. Jo, a mi tady vadí to světlo, OK. Toto světlo mi tu vadí, počkej. Respektive to světlo úplně ne, ale tady s tom točka, jo. Tak, zkusím to posunout. A toto taky. No, my bychom tady udělali takový menší výtah. Tak, a teď nevím na kterou stranu, ale tak já si to tady takhle prokopnu, aby to bylo vidět krásně okolo toho výtahu. Tak, hop, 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 takový lagy teď. To dělá to cvakání, no. Já to mám, počkej, to cvakání mám. Jo, když se tam vyhazujou vlastně ty. No, nevadí. Tak, a... My bychom si tady mohli udělat jednu takovou vychytanou věcičku, jak už jsem říkal, viděl jsem to u Dokema a u JLA, oni to vlastně ukazovali. Nevím teda, jak se mi to sem vejde, to jsou tady ty světle. Ale to by nemělo vadit. To by vadit nemělo. Čekajte, tady je tráva. Jo, jasně. Já vám to ukážu, co mi mám na mysli. A teď nevím, jestli se to sem úplně hodí, ale proč si to neudělat, je to takový... taková dobrá vychytávka. A jedná se o prostě skoro naprosto tichej droprovej výtah. Mám tady takhle dvě varianty, to je ono. Přímo tato varianta je od Dokema a JLA.
Akorát, že tady je problém, což jsem v tom videu nezaregistroval, ale takhle jsem si to zkoušel, je tady velký problém, že mi tam zůstane minimálně jeden nebo dva itemy. Jo, já vám to ukážu, hele, tady mám redstoneové lampy. Jo, ono to jenom cvakne jednou. A vidíte, jakou rychlostí to jde nahoru. Respektive o tu rychlost ani nejde, tam zase jako kvanta staků nebude, ale že to je naprosto potichý, akorát, že vám tady zůstanou dva itemy. Takže já jsem to tady zkoušel potom bez těchto těch vychtávek. Ono, jak jsou tady ty hoprové hodiny, tak ty přesně nějak nefungují, jak by měly, prostě je to nějaký divný. Takže já jsem tady udělal zapojení takhle bez toho. Já mám vlastně... tady. Jenom vlastně komparátor, ten repeater s dvěma nebo třema tykama, jinak vám tam taky zůstane item. A tady jsou samozřejmě jednoduchý komparátorové hodiny. Tak, a jak to funguje, to úplně stejně. Jo, jenom to jednou cvakne a všechno se vycvaká nahoru. Teď tím myslím úplně všechno. Jo, protože kdybych tady dal třeba jenom jeden tik, tak mi zůstane tady item, ale když tam dám takto, anebo naplno, tak ono ten signál stihne podržet natolik do té doby, že mi tady nic nezůstane. Ono, kdybyste to měli takhle veliký, i kdybyste měli jenom tohle a takhle vysoký, tak už vám to prostě nevycvaká, tak vám tam jako vám tady nebo tady prostě ten item zůstane, ale pokud to máte jenom takhle krátké, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak vám to vycvaká úplně všechno. Tak jo, tady máme stack něčeho a hop. A vycvaká to úplně všechno, aniž by vám v tom dropovém výtahu, což byl většinou problém těch dropových výtahů, tak vám vycvaká úplně vše a hlavně je to kompaktní docela, jo. A necvaká to, akorát to cvakne na začátku a na konci, což je úplně super. Tak. A já se musím podívat. Ale to jsem screenshot jsem nechtěl. Já jsem se chtěl podívat, jak to mám zapojený, já to moc nepamatuju. Jo, ale já to budu muset vlastně dávat do bedny, protože ono je to taky rychlý z toho důvodu, že do toho dropru, že vedou dva hopry. Znamená jeden tady a druhý tady. Jo. Tady samozřejmě musí být ten jeden, co to dává sem. Že? Takže do toho dropru to je dvojnásobnou rychlostí. Tak. Což je super. Dobré. Tak já už si nebudu pamatovat, jak to mám zapojený. Ale vypadá to velice jednoduše. Tak. Ale to jsi nechtěl. Děkuji. Tak. Jsem chtěl toto. A samozřejmě všem říkám, jako, že to je od Dokema Jayla, jo, aby prostě mi furt někdo nepsal, že to jsi nevymyslel ty, prostě jsem mi nikdy nic takového neřekl, ale hodí se to. Jo, a já teď jsem v rytí, protože potřebuju sleby nebo glowstony, to je jedno. Prostě něco, kde můžu vést redstone, to je někde nějaký sleby, jeden sleb bezva. Dobře, mám tady krafťák, jo, tady. OK, uděláme si toto. Tak. Hop, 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 hop. No je zase noc. I když to, že to máme tady otevřený, to vůbec nevadí, tam se stejně nikdo nedostane, takže no stres. Tak. Tak, zapojíme si tady. Jo, zapojíme si. Aha, to je problém tady. To je problém. A já taky totiž budu muset udělat to, že já to budu muset, což trošku nedává smysl. Já teď nevím,
Jasně, dvakrát větší rychlost. Já teď nevím, jak to bude fungovat. Schválně, moment, já se ještě se mrkneme do toho singlu, do toho kreativu. Mě teď napadlo vlastně, že když tady budu mít když tady budu mít přístup jenom jednoho, půjdu do toho a dám tam jeden item, jo, jen tak. Tak to bude tady, že jo? Ne? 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 Jo, tak dá mi to jeden item, super. Jo. Takže ono vlastně to bude pomalejší, když to půjde do jednoho pruhu, ale... Jo. A bude to cvakat. Aha. A bude to cvakat. To byl blbý. To je právě to, co jsem nechtěl. OK. Dobře, tak ještě zkusíme jednu variantu, tak... Zkusíme ještě jednu variantu, jak bych to jakoby zapojil, to znamená, že... Tak, mám tady stack... pojď sem. Stack něčeho. A ten tam přijede vlastně to tam přijede odsud takhle. Jasně, tak je to taky po jednom. To je problém. Aha, takže to mi nepomůže. Protože tady je strašně moc důležitý totiž, no, rozbito. Tady je strašně moc důležitý, aby těch itemů bylo víc, aby šli minimálně dva na jednou z těch z toho drop, do těch hopru, že jo, pak to cvakat nebude. Jo, ping ping ping, to je ten problém, jasný, jo. Ty jo. A tak jako to, že to bude cvakat, nevadí, ale máte tady vlastně takhle variantu, když dáte dva hopry, aby vám sál ten loot, co potřebujete dát nahoru, tak a uděláte tohle krátké zapojení a budete to mít jenom v téhle výšce, tak to budete mít absolutně potichý. Já teda tuhle variantu, teda, jak jsem si myslel, že budu moc použít, tak ne. Respektive jo, ale vždycky to bude cvakat. Ale tak jakoby to mi nevadí, no až tak. Co se dá dělat? No, ale my teď tady máme totiž problém, že... Co myslím, to všechno nevejde, kurně, moment. Počkej, jedině. Jo, no to zase blbost. Cože já, tyva, jak to jsem, to nezakraju, protože si představíte, že vlastně tady budou muset být někde ty půl bloky, kterými povedou ten signál. Znamená, jak to bylo... Ne. Takhle. Jo, přesně takhle to bude muset býti. Tak. Někde tady je Enderman. Tohle to bude muset pryč. Ale tam bude zeď, takže to by... Počkat, tak to vyjde, to je dobrý, tak to mi vyšlo dobře vlastně. To mi vyšlo dobře, protože tady, jo, nevyšlo. Tak tady bych musel něco dát, třeba... Ne, tady bude zeď, ty vole, tak co blbneš. Jo, to je dobrý, že tady bude redstone a tady takhle bude zeď, že jo. Takže to nebude... Jo, dobrý, vyšlo to. Super, já jsem se zmátnul, ale teď nevím, jestli... Jo, zeď takhle a takhle, jo, tak to, ale počkej, jak to bude tady? No, uvidíme, já si to, pak se to nějak prodesignuje. Tak, a my si tady dáme, hej, jsem Endermane, já tě někde vidím, tak, tady si dáme redstone. No. Tak.
Hop. Mám. Čekej, tady je mal místa. Tak. A já už si teď nepamatuju to zapojení, heď. Co to je? Komparátor, jasná věc. Tady bude ten, takhle minimálně na dva. Díky, teď tady ty komparátorové hodiny. Aby to blinkalo. Takhle, je to tak. Takhle by to mělo fungovat. A já jsem akorát vlastně někam, tady to mám z blbý strany, ale já to jinak nebudu moc udělat, jinak bych to neschoval. Počkej, tak to uděláme takhle. Hop, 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 hop. Ta turčka tady musí být. Moment. Tak, ty tady klidně být můžeš, to mi celkem nevadí. Hop, nemám zase to. Mám klacky. Tak. Super, hop. No já a redstone, no. Ale jako ten princip jsem naštěstí pochopil. Takže to je dobrý. Jo. A my tady klasicky vlastně odsud. Tak on musím obejít, protože on, kdybych to dal sem, tak on by ten hopper, tady ten redstone, tak by tenhle hopper zamykal, což jako vůbec nechci. Jo, počkej, tak to můžu víc rovnou tady tudy, že jo, abych to nemusel tyhle takže komplikovat. Ty jo, takový lagy, kůrně, co to je? Já ta trapka. Tak. Jo, a já teď nevím, jestli to vůbec funguje. Hele, schválně. Tak, kolik jich tam bylo? 15. A 15 jich je nahoře. Tak, dobrý, funguje to. OK, a já teďka to akorát vlastně, jasně. Dobře, tak já udělám dotáčku, no. Tak, tady slyším furt ty zombíky, jak prostě toužejí po tom mým vesničánkovi. Hop. Já vím, že to je hodně. Prosím tě, můžeš jít umřít někam, ty taky děkuji. Jdeme tady ty prckové. Oh. Jakolik vás tady je, pro boha. Naštví mě, moment. Tady. Vyškrábu. Jo. Hop. Ano, já to tady musím zavřít, protože jinak se budou líst potvory. Tak. Co tam cvaká nahoře? Jo, brambory už posílá. Jo, já jsem to napojil. Jo, dobrý, dobrý. Tak to je super. Momenta, tak. Tyhle. Jak se tady máme? Super. Hurá. Tak. To tady je nějaká random jeskyně, ale dobrý. Jo, takže ono už to posílá ty brambory přímo z té farmy sem. Ke mně, tak. Jo, vodka těž, já tady mám díru, jak do... Nazdár, kucí. Umři. Tak. Tak já si nějak vyhopsám hory. Tak, teď to tady musíme zpátky zakryt. Čili... Jo, to je problém. Já jsem přesně myslel, že se stane, tak sem dáme ten asi koberec, protože to jinak bych to jinak nevyřešil. Protože vlastně sem a sem. Já počkej, tady mám ten, jo. Jo, jasně, tam. To je jedno, se může dát stone klidně. Protože sem a sem přijde toto a...
musím zase obejít. Krucinál. Tak a sem přijde toto. Mám to nějaký koberec, ale nemám zelený, asi že nevadí. Tak, tohle bude tak, no. Počkej vlastně, teď já to můžu zakrýt takto. Tak a je to. Co já tady řeším, tyhle. Dobrý, super. No a ten lůd se mi rovnou právě bude schromažďovat tady. To je bedně, jo, tady to je odkryté, tady bych to mohl zakrýt. Nemám ty. Dobrý, mám takhle. No a je to. Ani to není vidět, občas to cvakne, ale už mi ty brambory přijdeš sem a je pak podle toho, jestli budu potřebovat tady ten lůd nebo ty brambory, aby to nemuselo vždycky obcházet. Tak dám sem. A jo, tady mám ještě tady brambory. Tak. A je to. Já myslím, že to je úplně super. Tohle je to další trošku zjednodušení. A taková trošku lepší ta, prostě bych to měl trošku automatizovaný, že? O, jako ten redstone a já, tak jako, tak zvládcem to funguje to, ne? Tak jako dobrý. Tak, ještě se mrknem, jestli to mám, ještě si jdu pro ten krumpáč a to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, tenhle díl, a že jste si z toho aspoň něco vzali. Ten dorozumí úplně super redstoneu, jak nevím kdo, tak ale snad jsem tam žádnou chybku vyloženě neudělal. Takže snad nebudou takový z těch výtky, jak minule u něčeho, nevím u čeho. No, tu množírnu, tyjo, tady nevím, no, budu to muset nějak vymyslet a zkusit to přestěhovat. Třeba někam sem, ale nevím, jestli to bude mít efekt, jestli to furt nebude vadit. Já teď nevím, na jakou dálku. No. A přitom tam tady dole dveře nemám. Respektive neměl jsem a vlastně nešlo to stejně, tak jsem mi sem vrátil. Ne, já jsem mi dal pryč vlastně zase. Jo, a vlastně to na to vliv nemá, že tady dveře nejsou. No, prostě mají na to vliv ty vesničani tady. Protože předtím to šlo, jakmile jsem je sem dovedl, tak se přestali, tak se po sobě přestali soukat. No. Já tady mám svůj krumpáč, vidíte, jak jsem tomu věřil. Super, funguje to, dobrý. No, já bych tady to mohl zakrýt ještě, když už jsem u toho nějako. Jo, a to nemám ještě dořešený, aha. To je pěkný, to nemám vyřešený, no, protože tady bude tady redstone. Nic, to já udělám za kamerou, už to bude taková kosmetická změna. Já se podívám, jo, já jsem si chtěl tady, ještě si uděláme trošku obchodu teda, když už jsme tu. Já jsem si tady přinesl nějakou košku, která mi zbyla. Ne, počkej, kde je ten ocas? Tady, jo. Tady, protože ten nabízí ty vole jako 9, to je prostě 7... Emeraldu na jeden zátek. Hej, dej mi to. Jo, jasně, nemám místo. Tak já ti tady nechám tohle, děkuji. Tak. Ale moc zase přemýšlí, to je super. Protože tyjo, tam to je 7... Na obchod, tyjo, to je super. A zase přemýšlí, jo, já se podívám, co nám tady odkryl. Hele, sedlo, no vidíš to, to celkem mě nezajímá, ty ještě. Jo, to z toho moc nevzal, frajere, jako. Ale dobrý, máme odkrytý další. To znamená, já, dobře. Tady vemu jedny ty gatě. Zase zapřemýšlí. Tak, hele, 22. No, a úplně do mrtě. Dobrý, takže vlastně za pár saků mám zase 24 emeraldů navíc, to je dobrý, ty se mi líbíš, ty tady zůstaneš možná. Haha, nic, já si to uklidím tady k těm ostatním. Oh. Tak jo, to bude pro dnešek všechno, já doufám, že se vám to líbilo, že se vám v uvozovkách snad líbil i to redstoneový zapojení a to řešení, že abych nemusel lítat někam.
a my se uvidíme příště. Já tady budu muset dořešit to množení, protože jakože nechtějí, ne? Kucí šup, hele, hele, takový pěkný tady. No, ten po tobě kouká vždycky v noci. Ty o tom nevíš, ale on tě šmíruje z křoví. No nic, dobře, nechtěj. Máme lkůň. Dobrý, já už to nebudu prodlužovat. Děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám tento díl líbil a my se uvidíme příště. Takže ahoj a přeju vám krásný zbytek dne.